Lékařské přístroje zakoupené nadačním fondem Aquapura slouží pacientům 4. interní hematologické kliniky, hematologické laboratoři a nově také pacientům oddělení urgentní medicíny a pacientkám porodnické a gynekologické kliniky. Nepřináší nám to novou metodu, protože tato metoda je samozřejmě dostupná v centrální laboratoři. Nicméně samotné testování na místě péče, point of care testing ohledně pacientů, přináší jednoznačné zrychlení, kdy analýza toho vzorku nám v tuhle chvíli bude trvat maximálně 1 minutu, včetně odběru té krve, což v současnosti při centralizaci laboratoří a při náročnosti té metody v laboratoři trvá jistě 40 minut, čili jednoznačně zrychlení analýzy a zrychlení péče. Zakoupení již 18 přístrojů pro fakultní nemocnici Hradec Králové v hodnotě téměř 500 000 korun pomohlo desítkám pacientů zlepšit kvalitu života i v domácích podmínkách. Tak já si té spolupráce nesmírně vážím, protože v dnešní ekonomické krizi my si vážíme skutečně každého příspěvku, kdy můžeme rozšířit péči o naše pacienty, a nadační fond Aquapura manželů Staňkových je institucí neziskovou samozřejmě, která nám přináší tyto prostředky, kdy jsme schopni koupit za to nějaké technologie a i komplexně rozšiřovat péči. Takže já to nesmírně vítám a jsem vděčen, že takové aktivity jsou. Aquapura je aktivním nadačním fondem, který chce v roce 2014 svoje aktivity dále rozšířit. Pro rok 2014 jsme se rozhodli rozšířit naši činnost za hranice Královéhradeckého kraje. Důvod tomu je jednoduchý. Chtěli bychom naši osvětu prostě rozšířit do celé republiky a důležitá změna je také to, že přesídlíme do Prahy, protože je to samozřejmě možná jakési oddálení od toho původního konceptu, ale na druhou stranu je to možná pro nás snazší v tom, že se nám budou lépe zhánět noví partneři a bude se určitě lépe ta osvěta provozovat jako republikový fond, nejenom jako lokální, ale jako republikový fond. Čeho si velmi vážím, je té systematičnosti a takové konzistentnosti, že ta spolupráce začala a že drží stále stejné a poměrně vysoké tempo, o čem svědčí i ta částka poskytnutá fakultní nemocnici, a já jsem hrozně rád, že na tom mohou takto spolupracovat, protože všechny ty prostředky a všechna ta iniciativa je velmi kladně využita. Nadační fond Aquapura Pavla a Moniky Staňkových pomáhá pacientům s tromboembolickou nemocí a hematologickým oddělením nemocnic už 3 roky.